jedna podvádí svého manžela. Jsem utahaný úplně, jenom si dám pořádnou vanu a jdu rovnou spát. Druhá zamotá hlavu nejen režisérovi. Izabela Petrsnová. To snad ne. Třetí se asi rozchází. Dali mi roli. To je bezva, mám velkou radost. A ještě máš radost. A přitom musí řešit problémy svých klientů. Moje psycholožka. Jane, já ti to... A přesto každá... je prostě báječná. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.